Právě v tuhle chvíli začíná sezóna tresek. Treska z Cray je dostupná pouze 3 měsíce v roce. Určitě ji kupte, protože to stojí za to. Je to takhle vysoký, krásný filet, který se dá koupit, jak říkám, pouze 3 měsíce v roce. Ty tresky vlastně táhnou 600 km, mezi tím, aby nakladly jikry, mezi tím se právě loví, mají dostatek pohybu, tudíž to maso je vodost pevnější, skvělý. My si k němu uděláme pyré z pečeného květáku. No a asi můžeme začít, takže vítejte u dalšího dílu Vaření s Honzou Krobem a jdeme si udělat rychlou rybku. Jako první začneme tím, že si založíme na pyré z květáku. To znamená, že ho pěkně ořežeme, okrájíme, očistíme. Tak já si vyndám pankošťál, půjde do koše. A my si potřebujeme rozdělit květák na trošku olivového oleje. Asi takhle. A my si potřebujeme květák rozdělit a nakrájet ho na takový menší růžičky. Olej máme rozjetej. Začneme tím, že si dáme lehce opec květák. Nakrájím ho na takový menší růžičky jenom a pečeme. Opravdu pečeme ho tak, až ho, ono mnohdy se říká pyré ze spáleného květáku. Já nechci říct, až ho spálíme, ale až ho hodně, hodně opečeme. Vůbec to tomu květáku nevadí, naopak, má to docela rád. Poznáte to na chuti. Tak, vrátím vám to na té chuti, potřebujeme ho teďkon pořádně promíchat. Já si vezmu asi žíci. Tak, a květák hezky zarestujeme do zlatohněda. Jo, až se pěkně opeče, no uvidíte konec konců sami za chvilku. Když vidíme, že květák nám dostává opravdu takovouhle zlatotmavou barvu na místech, tak máme skoro hotovo. Já mám tady jenom česnek, překrojím ho také na 3, úplně obyčejně, šalotku, tak, přidám k tomu, necháme zase ještě chvilku lehce restovat a následně budeme zalívat. Zalijeme to půl na půl, nebo ještě řeknu takhle, větší půlku smetany, menší půlku, já mám zeleninový vývar, jo, aby jsme to malinko odlehčili. Tak, promícháme, zalijeme, no a necháme krásně vařit, dokovat ten květák nebude úplně měkký. Co se nám květákový pyré bude krásně vařit, my si tady povolíme přepuštěné máslo a budeme péct tresku. Tresku já mám tady, opravdu se podíváte, vidíte, je nádherně vysoká. Jsou to ty lojny, ty nádherné filety. Dokážeme ji koupit i celou, dokonce sice bez hlavy, ale celou. Tak, já si udělám takhle 2 kousky pěkný, aby jsme měli. Super. Oba dva musíme dostatečně osolit. Tak, ještě si také vemu a zvolíme i z druhé strany, tu kůži, paráda, prima, a opepřit. Super. Počkáme, až se nám rozpuští máslo, rozpuští se nám máslo a následně na to vložíme tresku. Vidíte, že toho másla mám doopravdy dost, dávám tresku kůži dolů. A dělám ji opravdu, opravdu pomalu, z důvodu toho, že je fakt vysoká. Takže pěkně kůží dolů začneme. Uvidíte, jak se nám treska probarvuje, to se ještě ukážeme. A potom následně otočíme. Mezitím se nám dodělá to pyré. Je to zase hodně jednoduchý recept. Vůbec se nemusíte bát to doma vyzkoušet. Je potřeba tresku otočit, vidíte, že se nám opravdu dělá krásně pomalinku. Snažte se být na ní co nejněžnější. Tak,
A zase necháváme hezky pomaličku i z druhé strany, pěkně na dvojku, aby nám to nádherně dojelo. Mezitím už pyré nám krásně měkne, vidím, že bude potřeba ho hodit do blendru, rozmixovat to si řekneme za chvilku. Jo, takže teď tresku z druhé strany, dojede nám květáček a vrhneme se na to. Květák krásně změknul, je potřeba udělat jednu důležitou věc. Odebrat z něj tekutinu předtím, než ho budeme mixovat, protože těžko říct, kolik jí tam zůstává, vždycky je lepší přidat, protože když jenom lijete všechno, už s tím bohužel nic nedokážeme udělat, jo. Takže já takhle odendám aspoň 3 naběračky, nechám si to připravený tady a jdeme si to rozmixovat. Je potřeba dochutit, to znamená špetka soli, vývar byl slaný, takže moc ne. A mně se hodí, kdyby je něco kyselýho. To znamená, buď to můžete dochutit citronovou šťávou, nebo já dám crème fraîche, to jsme znáte určitě, jestli se na nás díváte pravidelně. Hodně tučná zakysaná smetana. Nechám to s crème fraîchem promíchat. Tak, ať se nám to pěkně opravdu nahladko rozmixuje. Máme hotovo a jdeme servírovat. Tady podívejte, zbylo nám takhle omáčky. Šlo by to prosím pěkně zahustit lehce nebo lehce svařit a použít to jako šťávu k té rybě. Nebo je to fakt dobrý samotný, nechám na vás co s tím. Dám to také na stranu, my to potřebovat nebudeme. Já si jdu připravit rybu, jdu si připravit pyré a jdeme si to naservírovat, jdeme to zbaštit, protože treska z kreje je opravdu jedinečná záležitost. Tresku si položíme takhle na naše připravené pyré. Dozdobíme si to trošku květáku, který jsme si nechali předtím stranou. Tak. Tak bych si to představoval. A máme tady petrželový olej, prosím vás, pěkně. Je to záležitost hrozně jednoduchá, je to jenom zelený obarvený olej. Dělá se tak, že se dá na 65 stupňů zahřát olivový olej, spíš ne, ideálně slunečnicový, do toho dáte petržel, necháte to 3 minuty na 65 stupňů, následně se to rozmixuje a scedí přes jemný sítko. Když to máte hotový, scedíte to ještě jednou, buď přes papírovou utěrku nebo přes kapesník a máte jenom čistě zelený olej. Uvidíte, je opravdu nádherný na dozdobení, my si s ním právě dozdobíme naší tresku, je to fakt jako efektivní záležitost. Tak, hezky těst trošku přes. Tak. Super. Tak. Takhle nějak bych si to představoval. Je to naše treska z kreje, která jde opravdu koupit pouze 3 měsíce v roce. Takže rozhodně vyzkoušejte. K tomu pyré ze spáleného květáku. Petrželový olej nakonec. Díky moc, že jste se dívali. Mějte se nádherně. Čekujte nás zase opět na YouTube nebo na Jihočeské televizi. A nebo u nás ve Fine Food Academy. Mějte se krásně. Čau.